malá horká novinka, hej, streamujeme, je 3/4 na 4, nekecám, fakt je 3/4 na 4 ráno, kdybyste chtěli mít jistotu, je 3/4 na 4 ráno a přišla mi do streamu zpráva, bro, podívej se na Novbyho, já říkám, hej, já nechci chat, jo, běž se na něho podívat, kámo. Ještě, že jsem hodil tuhletu obrazovku a neměl jsem tenhle ten záběr, protože normálně Novby byl na hotelu vykropenej jak rachejtle. Absolutně na hadry. Na kameru vytáhl svůj točeňák a začal močit do postele. Nedělám si srandu. Všecko v perfektním záběru. A do toho tam pořvával na lidi, že on na Twitchi neskončí, že on jde do kleše, já nevím co všechno. Upřímně, Novby není žádným způsobem nějaký jako úplnej brainič, jo? Není to takovej jako megamysl, není. Novby popravdě by možná intelektuálně zvládl dělat podrážku pro botu megamysla a to ještě jako velmi těžko, jo? Ale fakt vytáhnout svůj uherák, hodit to na kameru na Twitchi, to chce tady hodně prázdno. Normálně doslova do písmene nekecám. Škoda, že už má teď komu zavřený kanál, protože já bych hodil voko na ten klip, zamazal vám to a pustil vám to a zkusím to ještě najít, jestli to nebudu mít já někde v keči nebo něco. Normálně fakt vytáhl Čabajku. No, on ji nemusel vytahovat, protože na tom streamu byl kompletně nahej. Jo. Záběr na Čabajku, hrk do postele, pak na to hodil normálně ručník a sedl si do toho. Bavili jsme se tady s lidma v chatu, proč tohleto video natáčím. Protože několik kluků, co dělají YouTube, co streamují a tak dále, mi řekli, že díky lidem, jako je Novby, mají tendence chtít skončit s celou tvorbou online. Tohle toto je člověk, který nepatří na sociální sítě. Absolutně ne. Novby měl v tu chvilku 2000 lidí online, kteří čekali, kdy dostane ban. Jo? Takže na jedné straně si udělal perfektní pík, na druhé straně se nejspíš vymazal z historie. A upřímně, mám-li k tomuhle něco já říct, já jsem za, aby se na ten Twitch už vrátit nemohl, aby tohle byla perma. Protože udělat něco takového je absolutní hloupost. Je to absolutní nesmysl. Vrhá to velmi negativní světlo na všechny tvůrce a cítíš se absolutně nejhůř a absolutně nechápeš situaci v tu chvilku, kdy jsi streamer, který se snaží tvořit nějaký obsah, probírá s chatem spoustu věcí, řeší zajímavý témata, učí se na streamu nový témata a potom vidíš tohle. Říkáš si, my jsme vedle sebe na stejné platformě. To je za trest. Toto je hrozně špatný, tohle by se nemělo stávat a myslím si, že Twitch by na to měl být ještě přísnější. Jo? Jako, já si fakt nedovedu představit, že v prvé řadě zbombit se skoro každý chat do kaše. To už je samotný, skoro každý chat, skoro každý stream se zbombí do kaše, to už samotný je víceméně jako sebepoškozování. To už není prostě OK. Toto nechápu, proč to stream toleruje, proč to Twitch toleruje. Druhá věc, jako udělat něco takového podruhé. OK, poprvé, když si namazal Nutellu až na záda, by se dalo říct, jakože mu ta nitěnka byla vidět, jakože to byla nehoda. Teďka to prostě doslova natvrdo záběr. Já to nechápu. Hlavně nechápu, že třeba takovýhle člověk dostává strašnou raketu donatů. Jo, za co? Nic pro lidi nedělá. Absolutně prostě marná, zbytečná entita, která nemá totálně žádný přínos. Spíš ještě, pokud by se na něco takového vůbec podívali děcka, tak to spíš bude mít ještě negativní přínos celkově pro komunitu. Jo? Celkově to může negativně ovlivnit každého, nejenom děcka. No, jako děcka se nemají co dívat na kanál, víceméně, který je označený 18+, ale já jsem si nevšiml, když jsem šel na Novbyho kanál, že by mě to označilo nějaké ty explicitní řeči a potenciálně jako NSFV content. To mám pocit, že mi tam ani neskočilo, že jsem to nemusel odkliknout. Třeba když přijete na můj kanál na Twitchi, tak probíráme tady různý témata a ten NSFV content je tady jako škrtnutí, jako prostě 18+, je to pro dospělý publikum. Jo. A doteď já jsem z toho prostě šokovaný, jak se může něco takového stát. A úplně v klidu a víceméně bych řekl jako cíleně. Nechápu to. To nejde jako ani odsoudit, na to nejde říct, to je špatný, tohle je hrozný, tohle by se prostě stát nemělo. To je otřesný. Ale prostě stalo se, no. Já bych byl strašně rád, kdyby Jirko dostal fakt permu. On by tím měl i potom kleši, víceméně asi. Jo. Ale fakt nechápu takovýhle jednání, takhle nezodpovědný jednání, který očerní všechny streamery. A zase se kvůli tomu bude hrabat do pravidel Twitche a zase to bude znamenat očesávku na svobodách pro relativně normální jedince. Pecka. Fakt dobrá práce Novby. Fakt. Docela paradoxní je, že Novby dostal ban 2.2. ve 2.22. No akorát 2024. Škoda, že není 2022, to už by bylo i na kérku. Víš, ne. I got banned on bla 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 bla. Nevím, no. Dejte mě vy do komentářů vědět, co si o tom myslíte, protože tohle toto je pro mě pořád ještě nepochopitelné. My jsme se dívali v tu chvilku na video s Bejrem a jsem si říkal, že ten chlap to má tak hlavně v hlavě divně nastavený a přijde mi zpráva s tímhletím, já se podívám, fakt jsem byl rád, že v tu chvilku byl záběr takhle, nebylo tam to druhý okno. A říkám si, jako to prostě ne. Masakra. To je prostě jako... OK. No a když se budete nudit, přijďte za náma každý večer od cca 7:30 do nevidím evidentně streamuju. Čau.